Konečně jsou prázdniny. Konečně. Na školu nechci ani pomyslet. Těším se, až pojedu na týden k nejlepší kamarádce. Také mám nejlepší kamarádku. Tak to myslím, chápeš, jak mě bylo přes školní rok. Chyběla mi. Mluvili jsme spolu jen po telefonu. Ano, chápu. Jen jí můžeš svěřit tajemství. Věřím. Já věřím i Bohu. Když mám nějaký problém, svěřím ho Bohu. Máš pravdu.